Dámy a pánové, vítám vás u další epizody a jsme na stopách Varika nebo Vajerika, nebo jak ten cápek se jmenuje, a ukazuje nám to, že šel tady tím směrem, takže pustíme se do toho. Já počítám, že každou chvíli na nás zase vyskočí nějaký přízraky nebo ty hnusný potvory, takže radši si vezmu zbraň a samozřejmě cestou budeme lootit. Tak, co pak máme tady? Špatný tlačítko, moje chyba. A hele, jako asi to není nic, co budu úplně potřebovat, ale vezmu si to. Jako proč ne? Uvidíme, třeba to bude vyupgradit. Všude tady je tady ten humus. A uran. To jsou dvě věci, které ho tady je docela přehršel na tady té planetě. No. By to mělo být až tamhle, no. Já radši půjdu po té cestě, jak mi to vyznačuje navigátor. Tak to tady vidí oko mé. Iridium. Tak ho vezmu si. Zatím mám místo v inventáři, takže s tím asi nebude úplně problém. Je tady ještě další, je, super. Tady všude je iridium. OK. Jako ložisek tady je fakt hapo, jo. Teď tady máme iridium, je tady hodně toho uranu. Já tam nedošáhnu. Je tady hodně uranu, který já potřebuju vlastně na ty. Na munici. Jo, protože vy si můžete vyrábět vlastní munici do určitých zbraní. A do nějakých zbraní je i víc typů munice. Takže určitě se hodí. A hele, já jsem si to myslel. A ví o mě nebo ne? Ježiš, já tady tu helmu budu muset... Jo, ale teď jsem si právě vyzkoušel, že tato zbraň je klasicky braná jako... Jo, jako laser. Což je A jsou tady, hele. Jako za prvý tohleto je fakt odporný. A za druhý strašně nakládaj. Dobrý, tady ten cápek už taky něco dělá. Už zjistil, k čemu slouží ta věc, kterou sebou nosí. Ano, zbraň. Dobrý. Ještě tady je někde jeden. A to si vezmu, granát si taky vezmu. Jo, tamhle. Jako to houpání zbraně až moc. Vy si to můžete vypnout teda v nastavení, ale... já na to furt nadávám, ale mě ve finále se to líbí, protože mi to přidává takový lepší feeling z té hry. Prostě, že jo, když bych ustupoval a mířil, tak hold se mi hejbe míření. Víno z mořských řas, to úplně nechci. Tady v tom bude něco úplně luxusního, jenomže já se tam nedostanu. Jo, to vlastně, když míříte a jdete do stran a takhle, vy si můžete vypnout tady tohleto houpání zbraně. Ale přijde mi to, že to je docela blbost, tý hře to přidává takový, jak říkám, takový správný feeling, což je za mě super. Já jsem se hýlnul, já jsem chtěl použít schopnost, Ježíš Maria. Hlavně, že těch lékárníček moc nemám, že jo. Tak, on by mohl být někde tady, mě to vede. OK, tady chovají nějaký... Zrovna na mě asi někdo... Jo, tady jsou roboti. OK. Protože mě to tam ukazovalo, jako, že to je krádež, jo. Vy vlastně u předmětů, který můžete sebrat a máte tam ten červený čtvereček, tak to je, že jste to ukradli. A může to docela vyvolat fajty, takže to teď dělat nebudu. Hele, já tady hledám tohle. House Vethel's heir. Yep. It makes sense now. You've seen him. You saw Varric? Yes. I believe we did. Irina, are you sure you know what you're doing? Zen. Yes, I know quite well.
Never mind my partner, they're just overly cautious. As I said before, I've never seen Varric Bathal. We keep to ourselves. There's no reason for a path to cross. But we did aid an injured young man a few days ago. Aha. That's gotta be Varric. Jo, to zní jako on. It's too coincidental. It must have been him. No. Je stále naživu? To mě ani moc nezajímá. Mě zajímá, kde je. There's a long abandoned growth farm we felt he could make use of. He claimed he lost everything in the incident that swallowed half of Dazra. He wanted to start a new life. We even gave him two of our own growths to get started. Nekecej. Děkuji za veškerou pomoc. You're welcome. And safe travels. Okay. If you find him, give him our regards. Fajn, jako já bych je správně měl potrestat, jo, protože vlastně ten cápek, jeho otec, tak nám řekl, že kdekoliv, nebo pokud najdeme někoho, kdo mu jenom trošku pomohl, takže ho prostě máme killnout. Ale hele, já si nemyslím, že by to bylo dobrý. Za mě mu prostě pomohli a já jsem s tím v pohodě. Jako víš co, je to od nich pěkný, takže necháme být. A hele. Lékárnička. Já si vemu. Dobrý, nikdo mě neviděl. Tak, tady se jde nahoru tudy, nebo... Ne, ono mě to vede. Člověče, tady to navigování je tady v tom DLCčku takový zvláštní. Ono jak to tady je dost členitý, tak mě to vždycky vede nějak divně a já popravdě úplně, hej, nevím kudy přesně jít. Jo, tamhle jsou nějaký ty a, ok, hele to asi bude ono. Zbraň do ruky. Jako, ale tady to vypadá docela dost dobře, popravdě. Tak, vytvoříme si atmosféru. Tomu poskytli celkem za mě. OK. Já mám z něj hrozně divný pocit z toho cápka. Jo, roboti to tady opravují, co tohle. Nevím. Tak maličko to tady prohlídneme, jestli tady není něco zajímavého. Nevypadá to. Robot je v pohodě. Hele, jdeme to zjistit. Haló, je někdo doma? Pitka. Vezmu si. Bramburu mu nechám. A hle. Tak klidně si to stopněte, přečtěte. Je to záznam o tom, jak se mu tady daří. Wow, ono počkej, ono to tamhle ještě pokračuje. Nekecej, to je docela dost velký. Chybí tady vchod jedna, nevadí. Tak, klidně si to zase stopněte, přečtěte, já to takhle jenom proklikám. Nechci si tady tím jako úplně zdržovat tím čtením a ať musíte poslouchat moje koktání. Ale hele, má tady sejfík. Sejf samozřejmě vyberem a lékárnička. Nevím, co to je, ale vezmu si to. A nějaký prachy. Mimozemský koláč, no nevím. Tak tohle to bych odemkl. Doufám, no ty vole, to je zase hard.
No, hele. Takhle by to být mohlo. To nám zbývají... tři. Tohle to nám chviličku zabere. A já tohle to vždycky... Už to dám takhle. Hele, to by být mohlo. Super. On se nevyplatí zběsile tady klikat, ale trošku si to promýšlet. Možná takhle a tím pádem zbývá tohle. Mám tady na Bčku. Tak. Super. Ono na tom Bčku, to máte vlastně automatický slot, že vám to samo jakoby ukáže, co do toho můžete dát. Za mě super, pokud si s tím úplně nechcete trápit. Takže tady je tato možnost, akorát mě to teď dalo tak jakoby, že nevím, co tam jinýho narvat. Tady mám jenom tady ty tři. Jo, dobrý. Tak a poslední. A tam přijde tohle. Jo, máme. OK, to si vezmu. To ani nechci, to si vezmu a to si vezmu. Nice, máme. Dobrý, to byl expertní zámek, máme za to 15 XPček. Není to úplně moc, ale za mě v pohodě. Za mě v pohodě. Tak, co tady ještě máš? Hele. Peníze. Průzkum je důležitý. Kamo? Nothing going on out here. How about you? Find anything? Nope. Mám nějaký záznam. Hej, teď přišel nějaký cápek. Sounds like it's a waiting game then. It seems I have uninvited guests. You want to explain yourselves? Jako můžu. Oh, hey, it's me. Dane. Put the gun down already. It's not you I'm concerned about. It's your friend. Jsem Aldeon. I wish I could say I was pleased to meet you, but something tells me this isn't a social call. Please. Okay. If you're here on my father's orders, allow me to plead my case. No jasně. Utočit. I'm glad someone does for once. I am not sure how familiar you are with our culture, but all I've ever wanted. Omocné, jsem tady asi tak půdne. I was born House Vithal. I was raised to inherit the role of elder, to run the Ministry of State. To worship the great serpent, but I want none of it. Aha. Vždycky je na výběr. With House Vithal, easier said than done. It's never mattered how much I tried to reason with him. My father simply would not let me go. His pride and the fear of what it would mean for House Vithal is all he cares about. Tvůj otec se ti snaží zničit život. Já to chápu. You understand. All I want is to make my own life. Something Tain understood and was willing to help me with. The credits help too. But yeah. Za pár kreditů. Jasný. Celou tu dobu si stále pomáhal zrádci. Což vysvětluje ten stopař. Jo, yeah, to je pravda, no. I needed a way to find him once he got outside the city. I lost my ship to the incident, so I didn't want Beric running off thinking I could just grab him and go. I was also out all the credits he was gonna pay me. That's where you came in. I figured, why not two for the price of one? I didn't realize okay. It was gonna turn into a whole thing. So, now you know my true intentions for leaving. And given the circumstances,
I may be here for some time. My hope now is to make the best of it here. Hele, musí se vrátit. Proč se rozhodl odejít právě teď? Jako mně nepřijde, že udělal něco blbýho, prostě si chtěl žít po svým, jo? Citadel was the last straw. My people are so blinded by faith and politics, they don't see how it's destroying us. Anasko Varun eliminated half our population in the blink of an eye. My sister Vashti among them. I could no longer live in a society that won't put its people first. That would destroy itself in the name of a god that has done nothing for us. Slova kacíře. Ale docela do té extrémní úrovně, to se mi docela líbí. Varun society takes it too far. I hope you can see why I want to walk away from all this. To start my own life. I ask that you give me that chance. Přesvědčování, musí se vrátit a převzít odpovědnost. Nechám tě jít, ale na oplátku tě o něco požádám. Hele, já bych ho nechal jít. Name it. Vyžaduji 10 000 kreditů. Stati... OK. Hele, jako chce začít život, prostě nebudu po něm chtít prachy, ale chci ten pečení prsten. Vashti gave it to me. It's all I have left of her since the cataclysm. The disaster took every physical reminder of her except for this ring. Just wiped her from existence. Tvá sestra by tě raději viděla naživu. The ring will remain with my family. And now I hope we are done here. Thank you for seeing reason. I owe you both my life and freedom. Now that's over with. I'm gonna hang back here, talk to Varric a bit. Besides, I don't want to be around when you break the news to Victor. Do me a favor and find me at the Herald's Rest when you're done. Jo, hele, nemám s tím problém, vy dva si pokecejte a kámo, ty se trošku změň, nech si narůst vlasy, vousy, prostě ať vypadáš trošku jinak. No, hele, my teď půjdeme vrátit, co je tohle? Jo, to je nějakej, okej, já myslel, že to je nějakej, ty vole, nějakej auťák. Tak, hele, my se teď půjdeme vrátit do města, kde pokecáme o tom, co se tady stalo. Samozřejmě řekneme upravenou verzi. To je tady. OK. Ale, no. Tak, odcestujem. Zjistil jsem, že se dá takhle cestovat na více míst, aniž bych tam musel běžet po svým, takže úplně super. Protože, víš co, já si nemyslím, že udělal něco prostě špatného, jenom nechci žít jak ostatní, jak fanatici prostě, takže hele, s tím já jsem úplně v pohodě. Proto jsem si od něj vzal ten prsten, když tak mi napište, jak byste se rozhodli vy, jestli byste ho killnuli a ten prsten si vzali, nebo naopak, jestli byste si vzali těch 10 000 a prsten. Za mě tohle to přišlo jako fajn, fajn volba. Tak hele, dáš mi něco k jídlu? Nedáš, nevadí. Tak, dobré. Jste se mohli aspoň přemístit, nemusíte tady stát furt stejně. Jo. Dát prsten, lež, je to hotové, tvůj syn je mrtvý. Se zodpovídá velkému hadovi. OK. What have you done? Varric. This blood is on your hands, Victor. I hope you remember this. Ukázal se, že krev je na mých rukou. OK. OK. I have not overlooked your involvement in this. No,
It was Vedic's choice. He knew the consequences. You were his father. You were supposed to protect him. You think you are doing what is... Já doufám, že jí budeme nějak moc říct, jako, že vlastně dejchá. You are destroying this house. You already lost one child. You had to murder the other. Victoria! I will not hear any more of this. It is done. Leave us. Oh, I am leaving to mourn my nephew whose memory you disgrace with your very presence. Victoria! Leave her be, Luther. The great serpent will guide her. She will understand in time and emerge stronger. A vyrosle z toho, okej. Tak. Něco mi říká, že to nestrávíš, čas hojí všechny rány. Sám jsem ten čin vykonal a přesto mám pocit, že si zašel příliš daleko. Indeed it does. Now, only one matter remains to discuss. Odměna? Did you find anyone who aided my son in his treachery? Myslím, že váš syn jednal sám. Good. Okay. Unfortunately, I have heard rumblings among the people of Vedic's disappearance. So your credits will not be issued. To si děláš srandu. Ordens are dealing with the matter as we speak. But you restored order to this house and have my gratitude. Here, the access code that Ekris needs to connect to the power grid. Now go. You go. I have much to arrange. Kámo, já ti tady vykradu úplně všechno a pak to prodám. Šmejteden, nedal mi prachy. Tak, kámo, proč furt lezu tady do toho skladu? Šílený. Dobrý, hele, to bychom měli. Questík hotový. Já bych docela rád našel tu holku, tu vodva. Nevím, jak se jmenuje už, Valerie nebo jak. Hele, pokecáme. Ukaž, co máš na prodej. Jasně, strašně divně artikuluješ. Tak. Zbraně já tady střelím. Tohle... OK. Mně je tak nějaký jedno, že to prodám trošku pod cenou. To mi asi úplně nevadí. Mně jde spíš o váhu, ať můžeme nosit normálně... No, tak nevím, tyjo, jestli něco jí prodám. OK, to asi stačí. Nekoukej tak na mě. Dobrý, hele, to bychom tady měli. Tak a teď už nám zbývá splnit úkol jenom pro ten poslední rod. Myslím, že jo, nic jiného tady asi už nemáme. A to je tady. OK, můžu se sem portnout? Můžu. Tak, teď to zase jumpnem. Au. Hele, nemají to tady ještě víc zvětšený. Mně vždycky přijde, když sem přijdu, že tady to je čím dál víc. Mám ty kódy. Did Victor finally relinquish the access code? Jo. Excellent. We'll finally have the resources to fully charge the mourning device. Now give me a moment to set up the grid. Pojď, pracuj si, dostal jsem za to 6,500. No, není to moc, ale. Inputting the access code. Routing power. Mimochodem, já se teď nemůžu hejbat, jo. Harbinger, will you do us the honor? Srovnej domy. Můžu to na to kliknout, jo? Nebouchne to nebo tak. All personnel to stations. Clear the platform. Activating power grid interlink. Powering grav drive. Field projector standing by. Standing stabilizer. Ještě turbína.
Gravfield, stable. Asi to funguje. Nebo aspoň to něco dělá. All stations reporting. Ready to proceed with targeting. Jo, to mám udělat já, jo. Targeting system engaged. Calibrating lens array. Adjusting counterweights. Locking axial belt. Devices in position. It's time. On your mark. Tak jo, klikám. Fire. Focus. Beam on target. Compensating for recoil. It is working. Steady. Jo. Hold. We cannot fail the speaker now. Hele kámo, něco se děje, ale asi to není úplně dobrý. Craft drive cycling down. Turning to zero point. Retracting stabilizer. To se takhle hejbe celý, jo. Wow. There. Wow. Tak co? Well done, all. Well done. A bylo to k něčemu? We have done all we can. I am sure the council is waiting to speak with you. OK. Dobrý, a já teda mám jít do rady, jo? Nebo k radě. Jo, oni už jsou tamhle. Oh, nice, aspoň nemusím je všelijak hledat. Tak, dobrý den, dobrý den. I was not certain this would work, but it seems the serpent has blessed us. You have always lacked faith, Dulkef. One could argue that faith got us into this mess in the first place. Enough. It is time for action, not bickering. My jsou strašně pobožní. We must secure the citadel. Send in everyone. Okay. Are you mad? We have no idea how stable this is. No idea what is happening inside. No, tam zajdu. I cannot argue with that. Jsem docela rád. Meeting a large force is impossible. There have been reports of increased zealot activity, no doubt in response to what we have been doing here. It would be unwise to leave Dazra even more vulnerable than it already is. And to be candid, we have no idea what will happen to anyone entering the citadel. We must minimize the potential risk. Jo. Je mi jasné, kam to směřuje. It is only fitting that it should be you. Really? I do not doubt our newest member's conviction, but... Já bych byl o tvým účesu, ale... He is the only one who can communicate with Anasco. Save as much as you can. Save it all, if possible, but the speaker must be your priority. Do whatever it takes to bring Anasco back to us. Okay. Každý slouží hádovi. Budu co nejrychlejší. I pray it will be so. May the serpent guide you on your path. We will speak again soon, I hope. Já doufám, že už ne. Dobrý, hele, tak to bychom měli. Samozřejmě uložíme a jdeme na věc, jdeme na věc. Čam, jo, jo, dobrý, cestičku to vypadá, že jsem trefil. Zbraň do ruky. Kdyby tady po nás zase vyskákali ty průhledný... Co to bylo? Jo, to nic dobrý. Tak, doplníme si vlastní atmosféru, takže kyslík. A jedeme. Jedeme, jedeme. Co to bylo? Já si radši právě zapnu tohleto F-ko, ať pěkně vidím. Co je tamhle?
To vypadá jak nějaká loď, ale popravdě. Tak, kudy tudy? Nevím, prostě půjdu za nosem a nějak to dopadne. Protože mi to tady nezobrazuje ty šipky. Tady je zase uran. Tady je šíleně moc uranu. Jak jsem říkal v minulém epizodě, asi tady postavím nějakou těžební základničku. OK. Vy jste kémoši nebo nejste? Hodně divný zvuky se tady ozývají, nevím, jestli to úplně slyšíte. Tak tohle, otevři toho. A sakra. Ono, já když se pohybuju, tak ten zaměřovač je úplně obrovský a nic netrefím. Tak, naštěstí tady ty jdou na ránu, tady tou zbraní. Tak vykoukni. Nahoru. Takže jsem tady tu zbraň našel, protože ta funguje úplně luxusně. Tak pěkně polutíme. OK, ten měl nějakou srandu, dobré. Mrkneme jenom, co jsem tu dostal. Jestli to je něco, co za to stojí. Technický vesmírná přilba pro transportéry. Hele, ta se mi celkem líbí. Není tak dobrá. Má lepší staty, co se týče rezistů, ale to nahoře má celkem na prd. Hele, necháme si to, co máme. Tak, jdem to tady dolutit. Si vezmu. Co pak je tohle? Nějaká kombinéza, jako vypadá cool, ale asi si ji nevím, protože doslova ve všem horší, než mám já, takže necháme být. Jako přiznám se, že tady ta přilba jako není špatná, co se týče statů, ale maličko mě štve, že když si kleknu, tak jsem neviditelný. Jako kdybych byl neviditelný pro animáky, není s tím problém. Ale je problém v tom, že já taky vidím úplný prd. Nevidím ten zaměřovač, jakože nevidím zbraň na pohodu. Ale já nevidím ani zaměřovač. A to si myslím, že je velký problém. Jo, tohle to jsou kémoši. Jo. Tohle to spíš vypadá jako ty civilisti, co se odpařili při nějakým tom výbuchu. Hodně divný zvuky se tady ozývají. Já jsem tady čekal, jak to bude všechno rozmlácený. A tady je normální stavba. Jo, taky normálně nemáci. Hej. Jo, pozor, on měl nožíček. Dobrý. Já fakt nemám rád animáky, co mizej. Plně mě vytáčej. Dobrý. Tak, kudy se leze dovnitř? Tohle to jsou dveře? Ne. Radši uložím. A fuj, co to na mě... Od kdy plivou?
To dřív nedělali, ne, jenom sekali na blízko. A tady ty... No ty vole, se upgradujou. A navíc to je pěkný hnus, já nevím, jestli to jsou nějaký zmutovaný brouci. Nebo se to stalo z těch lidí třeba. Ne, dovnitř. Sakra, tady to vypadá fakt jako pěkně. You're really here. Jo jo. I feared what I saw. That connection we made was yet another vision. This is real, is it not? Nejsem výplodem tvé fantazie. I knew the serpent would deliver me from this nightmare. That there must be some way out. Every time I have attempted to leave this place, I find myself lost, wandering, unable to see. There is nothing out there. Tell me, what of Dazra? The people of House Varun? I have had terrible visions, a dreadful sense of loss. Hele, nejdu podle to tam moc dobře. Hele, řekneme mu to prostě tak, jak to je. I had hoped what I saw was only some terrible nightmare. But I knew it to be true. You must believe me. We meant none of this. All of the research, the calculations. We thought we could contain it. I only ever wanted to help. To improve, to elevate House Varun. O odpuštění můžeš požádat, až se odsud dostaneš. You do not understand. We cannot simply leave. The chain reaction that started, it is self-sustaining. We tried everything. We had hoped we could complete the experiment, but then the vortex interlock burned out. You have one, don't you? I can feel the power from here. Then the serpent truly has sent you to us. I wish I could guarantee your safety, but I am graced by the serpent and have retained my faculties. So many of my people were not as fortunate. You will have no choice but to deal with them. The reactor level is below us. Bring the interlock there. We will need it if we wish to see this through. OK, takže proto jsem si u sebe měl nechat ten zámek. Co je tohle? Prototypové vybavení. No nevím, co to je, ale vezmu si to. Škoda. Chtěl vypustit akvárko. Hej, zase vyčilujeme, hoši. Hej. Dobré. Nemůžu se trefit. A tu dám od boku. Dobré. Tak, hele. To nechci. Si vezmu všechno, nějakou munici, děkuji, tohle to otevřeme. Novic. Tak to by mělo být na pohodičku, doufám. Tak. OK, může být. A tohle to bude pasovat už. To už není jak jinak. To si vezmu, děkuji. To nechci. Se mi moc nelíbí. Tak, dolutíme. Ten penicillin X, ten myslím potřebuji na výrobu lékárníček. Nejsem si to pro jistý, myslím si to jenom. Jej, hele, muničák. Expert. Fajn, to jsem celý já. Hele.
No to vypadá, že ne, nemám jinou možnost než tady těma těma jednotlivejma. Dobré. To neklapne. Taky ne. To by mohlo. Parádička. Expertní. Nice. Tahle ta zbraň jako... Já si ji vemu. Šperháky. Doufám, že tohle to bude nějaká epesní. Tělba. Tak to si myslím, že by šlo takhle, takhle. Tělba. Na poudíčku. Stormtrooper. Vezmu si. Myslím si, že jsem přetížený. A to jsem viděl. Tohle, tohle to nechci. OK? Hej, hej, hej. Ty vole, nemůžu do těch dveří, proč? Au. Vykoukni. Dobrý. Těžký útočí. Wow. Kamaráde, myslím si, že budeme mít novej oblek. Novej oblek, že si oblečem. Tak, odemkneme další. Jaký to je? Pokročilé. Ty vole, tady toho je. Takže to možná použijeme. Takhle. Takhle, dobrý. Celkem easy. To si vezmu, to nechci. To je žlutý. To by se dobře prodalo. Tak hele, ale co uděláme? Mrkneme na ten outfit. Jestli tady nebudu mít něco zajímavějšího. Ten žoldácký, já to vyhodím, ať nejsem přetížený. Jako tady ten má dobrý fyzikální, hele, on není vůbec špatný. Energii má slabší, ale to mi asi nevadí. Tak, oblečem tenhle ten. OK, já si s tím problém nemám. A útočná přilba. Stormtrooper vypadá hodně dobře, to k tomu pěkně sedí. A nebo tady ten. Víš co, vezmeme tohle, prostě ať jsme v kompletu. Myslím si popravdě, že to vypadá celkem dobře. Hele, tohle to zahodím. Mám u sebe nějaký srandy těžký. Já tohle to budu muset zahodit, já jsem mega těžkej. Kamo, tohle to váží asi půl tuny. Dobrý. Ukaž to, jak vypadám. Jo, já teď nemám tu přilbu, že jo, na sobě, ale myslím si, že ten oblek vypadá hodně dobře za mě. Nechci, ta přilba je dobrá, ale asi nebudu potřebovat. Dobré, dobré. OK, máme nějaký těžký outfit. Což je super, hele, lékárničku vidím. Pohotovostní sada, nějaká pasta. Maličko to tady jenom proběhnu, jestli tady nejsou ještě někde na zdech lékárničky nebo tak. Hlavně tady máme další srandu. Tady se jde dolů, tam nechci určitě. Kytky. OK, hele, víc tady toho nemáme. Tohle to... Ne, to mě nepustí. Já počítám, že možná tudy pak pojedeme někam dopryč nahoru. Ale nejprve musíme k tomu generátoru do přízemí. Nicméně, dámy a pánové, já to vidím tak, že abych tady tu... nebo abych tady ten průchod
tady touhletou věží nemusel dělit, tak já to zapíchnu tady v přízemí. Pokračovat budeme v příští epizodě, navíc tady jsou roboti. Ty bych mohl využít. No, doufám, že si na to pak vzpomenu. Tady to pro dnešek zapíchneme, pokračovat budeme příště. Doufám, že se vám epizoda líbila, pokud ano, budu moc rád, když nahodíte like, případně odběr, jestli nemáte. Můžete mě podpořit i členstvím, což je přímá finanční podpora. YouTube to tolik neskrouhne, takže z toho mám aspoň nějakou korunu. No a my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus.